Čekám na prodej v Praze poslední vystoupení tento rok tohoto vzácného uskupení umělců. Lidí prostě, že ano, i pro záporu. Hoři slíbili, že do toho dají všechno. Poslední tento rok, bude to vánoční, silvestrovské, závěrečné, definitivní. Přátelé, přivítejte ještě, prosím, Mariana Čurka ze Slovenska. Chlapci nevědí, co se bude hrát, připravil jsem si na ně hry speciálního charakteru a bude to spolupráce, protože si ověříme, že to je fakt improvizace, já vás budu vyzývat, třeba kde se má co odehrávat a vy mi budete radit, budete si přát, ať se to odehrává na Měsíci, na Veterině, na nádraží, prostě budete spolupracovat a tím si dosáhneme toho cíle. Improvizace začíná, partička, přichází Igor Sno! Kytičky nehrzat se můjeme. Sklili
je jednou nebo dvakrát přetřeme českou barvou. Růže! Jaké kopejky? Jaké kýdla? Je koněvá. Máme i pelargonie. Asparagus. Rodinom. Kopán. Kopřečka. Zpívá všichni, kdo je jako ta náček hrává.